117 vinařů a vinařských společností, především z České republiky, ale také ze Slovenska a Rakouska, přivezlo svá nejlepší vína, aby se zúčastnili nejstarší celostátní soutěže vín. Hlavním posláním valtických vinných trhů je, aby dobré moravské víno chutnalo a také, aby bylo srovnáváno s víny ze sousedních zemí. Stejně tak, jako je vrcholem podzimní sezóny valtické vinobraní, jsou valtické vinné trhy vrcholem té jarní turistické sezóny a každý rok se sejde v hlavním městě vína na 6 000 lidí, aby toto poslání naplnilo. Valtické vinné trhy jsou jedním z atributů Valtic jakožto hlavního města vína. Vedle toho, že tady máme první vinařskou školu, křížový sklep, 550 hektarů vinic, tak opravdu toto dělá Valtice hlavním městem vína, tato výstava. Tato výstava má dlouhou tradici v těch novodobých dějinách Valtic, ale stejně tak její původ, její historie sahá až do 19. století, kdy tady probíhala zemědělská zemská výstava tady v těchto prostorech. Já jsem rád, že se tady zhromáždilo obrovské množství vzorků, jak z České republiky, z Rakouska, ze Slovenska. Je to místo, kde se jednak potkají vinaři. Samozřejmě očekává se také návštěva veřejnosti a lidé si budou moct vychutnat to nejlepší, co dává Jižní Morava, to je samozřejmě naše vynikající víno. Valtické vinné trhy jsou jednou z nejstarších výstav ve střední Evropě. My jsme se dokonce přejmenovali na vinařskou soutěž, protože vína, která zde soutěží o nějakou medaili, tak opravdu jsou vybraná sklepmistry jednotlivých firem nebo podniků za účelem, aby zde vyhrála některou z medailí. Valtické vinné trhy jsou soutěží s bezmála 160-letou tradicí. Jak už to tak bývá, dlouhá historie sebou nese spoustu nelehkostí a díky tomu, že to vinaři z Valtic s pořádáním této soutěže nevzdali a pořádají s přestávkami až dodnes, vydobila si status prestižní vinařské akce. Získat v těchto dnech medaily ve zdejší soutěži určuje postavení vína na trhu. Zakladatelé valtických vinných trhů šli do toho s tím, že v době 60. let měla u nás vína velký problém s odbytem, nesměla se dělat propagace, nesměla se dělat žádná velká akce taková, která by se mohla srovnávat s dnešními vinnými trhy. A proto tedy vymysleli něco, co v současné době má velkou popularitu a slouží hlavně lidem. A my jsme rádi, že sem jezdí do Valtic za účelem okoštovat dobrá vína a celou dobu jsme se snažili je to naučit. Program akce, která je jedním z vrcholů valtické turistické sezóny, je rozložen do dvou dnů. Pátek je každoročně věnován hlavně vinařům, jsou vyhlášeny výsledky soutěže a v sobotu jsou valtické vinné trhy doplněny o bohatý kulturní program. Tahle ta akce s touhletou krásnou atmosférou tak už je hlavně pro milovníky vína, nadšence, zkrátka pro všechny, kteří mají víno rádi, ať jsou to profesionálové, anebo jenom nadšenci a příležitostní milovníci, nebo jak to nazvat. Takže ty potom přijedou, mají možnost podle katalogu si vybrat ty vína, jak to ohodnotili a ocenili ti odborníci, byť vždycky je to hodnocení subjektivní a mají zde možnost vlastně vidět tu první ucelenou kolekci z toho ročníku 2015, jo, toho loňského roku, kdy ty vína skutečně byla špičková. Spokojení hosté zde mohou každoročně ochutnat ta nejlepší vína z celé České republiky, ale i ze zahraničí. Jsme rádi prostě, že lidi přijdou a že vidím, že tady jsou, baví se, je tu plno, takže to je taková známka toho, aspoň, že ta akce pro ně má smysl a že se rádi vrací. Já se vždy těším na bílé vína, lebo ty červené bohužel jako nerad urážím, ale jako tato lokalita nie je celkom až tak na to stvorená. Ale ty bílé vína jsou krásné, to je, proto jsme tady každý rok. Já jsem tady několik let pracovala ve stánku, takže já tady mám spíš tu zkušenost z druhé strany a jako návštěvník jsem tady teprve druhý rok, ale loni jsem byla těhotná, ale to jsem tady jako řidič s miminkem. Takže si tam většinou chodím poslechnout cymbálku, protože manžel tam hraje a tak si to užít aspoň z té druhé strany trošku. Moc se nám to líbí, protože jsou tady vždycky krásné vína a jak si nám to pospolu takhle už několik, už můžu říct desítky let, už nám to takhle chutná. Je tady přímá atmosféra, příjemní lidé a samozřejmě něco dobrého k pití. Návštěvníci výstavy měli možnost ochutnat stovky vzorků z ročníku 2015, jehož vína dozrávají do špičkové kvality. Já myslím, že každý musí ochutnat šampiony, protože výběr byl možná pro některé vinaře překvapující, aspoň co se týče bílého šampiona, ale já jsem hrozně rád, že to prostě vyhrála tato odrůda, nebo
bych řekl, jakákoliv menší odrůda, která myslím tím menší, kolik je ve výsadbách. To znamená, že není to žádná popelka mezi ostatními víny, že skutečně ta pestrost Moravy je veliká a skutečně platí to, že každá odrůda prostě může být šampionem a z každé odrůdy se dá vyrobit perfektní víno. Myslím, že se vyznačujeme tím, že naše rodina i v názvu má Singva jako zpívající vinařství a já tvrdím, že v našem vinařství může dělat buď to, kdo má vinařskou školu, anebo minimálně konzervatoř, protože syn, co má na starosti technologii, má vinařskou školu ve Valticích, další syn, který má na starosti obchodní záležitosti, tak vystudoval Akademii muzických umění v Bratislavě, operní zpěv. A my s manželkou vlastně jsme tančili skoro 20 roků, už kdysi dávno, ve folklorním souboru, takovým poloprofesionálním v Břeclavi. Takže proto i ten název Singwein, že ten vztah k muzice a k folkloru máme. Irshaj Oliver je odrůda ne tak moc rozšířená, ale myslím si zase zajímavá, ale musí se vědět jak na ní. A základ toho pro výrobu dobrýho a zajímavého vína si myslím, podle nás, že je v dobrých hroznech, ale to je pro všechny vína. Ale pak my netrváme na tom, aby Irshaj Oliver byl nějaký intenzivní nebo velký víno. My ho vždycky sklízíme, když má někde kolem 20 stupňů cukernatosti. No je to víno jakostní a právě tím, že není úplně tak vyzrálý, tak si získá, nebo má takový potenciál svěžosti, má příjemnou kyselinku a ten ročník letos je takový intenzivní i v chuti a právě ta ovocitost toho vína. 6 000 turistů, to je návštěvnost, se kterou se pyšní nejstarší česká vinařská výstava a pro vinaře je takto turisticky oblíbená akce samozřejmě příležitost, jak svá vína prezentovat před obrovským počtem lidí. Cenu jsem dostal za odrůdu Zweigeltrebe, výběr z roznů. Je to víno ročníku 2015 a něco k tomu je tmavě granátové barvy, aroma lesního ovoce až višňového kompotu a krásná dlouhá dochuť, částečně ovocná. Dalo by se říct, že nejsem žádný autentický vinař, ale v roku 2015, podle mě to byl po dlouhé době, po roku 2009, výborný ročník na červená vína. A když to řeknu zjednodušeně, tak se to dělalo samo to víno. Samotnou organizaci má na starosti společnost Valtické vinné trhy ve spolupráci se Střední vinařskou školou Valtice. Studenti pomáhají jak na samotné akci, tak na degustaci a v jejich řadách možná rostou nástupci nové generace vinařů. Vinařská škola už se podílí na organizaci valtických vinných trhů velmi dlouho. Podílí se od přípravy až po finální vyhodnocení, které vidíte dneska. To znamená od výběru vzorku, třídění vzorku, zajištění degustace, přípravy sálu a až po vyhodnocení byli to i naši studenti, co předávali ceny. Já jsem osobně velmi ráda, že jsme spoluorganizátory takové velké výstavy, protože naši žáci potom po absolvování můžou třeba i v menší míře, i ve větší míře organizovat výstavy ve svých vinařských obcích.